Já jsem si nikdy nepředstavovala, že až budu stará, takže budu někde chodit mezi ty důchodce, jo. Opravdu, když člověk vstoupí do ty Elpidy, tak tam člověk nenarazí na neochotné. Jde jako domů. Jako domů. Když mám něco napsat, tohle dá dohromady, tak to tady hledám, takhle tak řeknu vnoučkovi, aby mi to vysvětlil. A on přijde a já, no počkej, musíš pomalejc. Ale to je rychle. Já jsem radši začal chodit do Olpidy, kde jsou ještě pomalejší. To vysvětlil. Já to chápu. Tam je tai chi, tam je aerobik, tam je tancování, tam je yoga a jak říká pan inženýr Krása, ta Marta z nás ty baletky stejně nakonec udělá.